Ahoj. Dnes budu zase vařit pro děti polívčičku. Možná některým to bude proti srsti. Bude takzvaná zbytková. Ze včera tady mám trochu polívky. Zbylo mi trochu šťávy z dušeného kuřete, tak jsem to tam přidala. Pokrájím zeleninku, přidám do polívky. Uvařím až téměř rozvařím a nakonec rozmixuju. Tak, všechnu zeleninku jsme si rozvařili a teď to všechno pořádně rozmixujem. Tak, ještě jednou ukázkou je jenom takhle. Tak, a polívka je rozmixovaná. Není to žádný krém, žádná hustá kejda, jenom řidionka, rozmixovaná polívčička pro děti. Uvařili jsme si takzvaně zbytkovou polévku pro děti. Tak si dáme na talíř. Jedna porcička. Zbytková proto, že nám ze včera zbylo trochu zeleninové polévky. Byla v lednici, tudíž se jí nic nemohlo stát. Přidali jsme další zeleninku, rozvařili jsme to, rozmixovali. A děti mají další polivčičku. Teď tam do toho dělá sběračka stín. Tak. Dobrou chuť.